No lidi, to je takový jako, co jsem říkal, že už to bude konec asi, ale ještě jsem udělal jeden účet a pušnul jsem tady to, nebo už tam účet máme dávno, ale pušnul jsem tady ještě to, nějaký to opening, tak ať můžeme otevřít ještě. Třeba něco padne. Je to štěstí. Ale? Ne. Tohle by mohlo. Ale něco bude. Něco bude. Gadget. To je super Star Drop. Super. Otevřím tohle. To asi nic nebude. No. To moc nebylo. Jo, já jsem to nahrál všechno. Tak se vám ozvu za chviličku ještě. Čau.